Já vás všichni zdravím u nového videa, hlavně vás knihomoly a nadšence pro sepisování různých věcí ohledně knížek, protože tady tohle video by mě vlastně ani nenapadlo vůbec točit, ale když jsem se v jednom z předchozích videí zmínila o čtenářském deníku, že bych se ho chtěla začít psát, tak mě chodili dotazy, jestli teda o tom chci natočit video a tak dále. A začnu asi tím, jaký impuls mě dovedl k tomu si začít psát čtenářský deník. Hlavní důvod je ten, že já když se třeba připravuju na nějaký videa, co se týče třeba přečtena a tak dále, tak já si hodně píšu na papíry, který pak skládám do složky. A těch papírů už je čím dál tím víc. A mě i baví třeba se podívat na toho spisovatele, co kdy napsal nějaký jeho životopis. Ale právě proto, že jsem to psala jenom na ty papíry, tak kolikrát se mi to tam nechtělo psát kvůli tomu a tak dále. A druhý takový popud byl to, že já jsem tady měla dlouho deník, o kterém jsem nevěděla, co s ním jako budu dělat. A bylo mi toho docela líto, protože byl tlustej a měl právě i tady takhle tu záložku. Takže jsem si říkala, to musí být už něco fakt special. Já vám ukážu, jak ten deník teda vypadá bez obalu, protože ano, já jsem si k čtenářskému deníku vytvořila i obal. Za chvilku vám ho ukážu v celé své kráse i s tím obalem. Ten deník teda vypadá takhle. Já jako nejsem úplný fanoušek tady těchto barev, ale není to úplně zase tak hrozný, protože to není nic křiklavýho. Každopádně jsem věděla, že nechci, aby to takhle úplně vypadalo a furt jsem přemýšlela, že bych, protože to je látkový, že bych tu látku na to ještě nalepila. Pak jsem si ale říkala, nedoví, jak by to dopadlo a třeba, protože teď tuhle látku, co jsem použila na obal, mám ještě. Takže bych to třeba na to mohla přímo nalepit, ale uvidíme, co roky dají. Ten deník je fakt tlustej, má řádky. Já teda, co jsem tam už do toho teďka psala, tak jsem si říkala, že by mě možná vyhovovalo, i kdyby ty řádky neměl, protože já dokážu udržet nějakou linii. Ale kdo ví, tak mi to teda teďka zatím vyhovuje. Má teda takhle tu šňůrku, takže je super, že když někde skončím, tak se tam můžu založit. To se mi fakt jako hodně líbí. Teďka bych vám teda ráda ukázala obal, což jsem teda vytvářela tady tenhle. Poprvé jsem obal štila na stroji a byl to teda pro mě boj, protože udržet rovinu na nějaké látce, která nemá přímo danou lajnu, tak to teda bylo pro mě fakt jako zážitek. A nehledě na to, že tady to, jak jsem si vyšila, tak už se začíná šoupat, no. Takže to budu možná potom muset vymyslet někdy nějak jinak, ale prostě jsem si tady měla velkou touhu vyšít čtenářský deník. Ano, já jsem teda, protože jsem puntíčkař, tak jsem Michal říkala, že to není dokonalý a že mě to štve, že bych to chtěla, aby to bylo hezčí, ale mě říkal, že je to moc pěkný a jako takový roztahaný písmo jim mám ráda, no a tak jako jo, tohle já vždycky budu řešit. Nic pro mě nebude úplně tip-top, protože v hlavě jsem to měla jinak a teď to vypadá jinak, chápete mě? Takže já to teďka povleču. Já jsem totiž udělala ty bočnice toho obalu takový širší, abych tam právě mohla za to něco založit. Jo, že třeba, protože jsem si ta koupila kupu samolepek, tak abych to mohla tady takhle pěkně vložit, nebo když třeba budu mít něco právě sepsaného bokem, tak abych to mohla založit a potom třeba dopsat a tak dále. Když teda otevřu můj čtenářský deník, tak tady mám úvodní stránku. Já jsem pořád přemýšlela, co budu mít na úvodní stránce. To byla jedna z takových jako věcí, proč už ten čtenářský deník nemám dlouho. Protože já jsem pořád přemýšlela nad tím, co bude na úvodní stránce. Pak jsem projížděla Pinterest a toho na mě vyskočilo. Byl to teda obrázek, který byl víc vypsaný, já jsem to kolem omazala a přiznám se, že to je vytisklý, že jsem to nemalovala, protože jsem věděla, že bych to zase kvůli tomu odkládala strašně dlouho. Takže to bylo úplně čistý, bez nápisu, já jsem si tam už nějaký ty nápisy dopsala, vybarvila, nalepila na balící papír, který jsem potom nalepila dovnitř. Tak a to teda vypadá už dál, mám tady jako první knížku, ta Není úniku, o které jsem už teda psala na Instagram. A teďka bych se teda chtěla dostat k té struktuře toho deníku. Já mám určitou vizi, jak bych ten deník chtěla psát. Mám tady ještě nějaký jako propriety, které vám k tomu chci ukázat. A třeba i psací pomůcky, protože nad tím jsem taky hodně přemýšlela, protože jsem už zjistila z tu dobu, co si ráda píšu poznámky a tak dále, že opravdu závisí na tom, čím píšete. Protože někdy, když píšu nepohodlnou propiskou, když to tak blbě řeknu, tak to i potom se odvíjí od tohoto písmo. Jo, že se mi to třeba líbí míň a tak dále. Takže já mám zatím představu takovou, nakoupila jsem si různé hvězdičky a takové jako různé jako věci, které by mohly být hvězdičkami. Takže mám tady napsaný jako nadpis, tady takhle tu obálku, kterou jsem si zatím vymyslela, že budu lepit takhle. Chtěla bych to zatím dělat u každé knihy, ale já vím, že postupem času to budu měnit. Budu měnit jak styl tady toho uspořádání, tak i
prezentaci jako přímo té knížky, v tom čtenářském deníku budu třeba i víc si malovat a tak dále, ale teď na to malování nemám tolik času. Třeba i bych si tam potom chtěla psat nějaký citáty z té knihy, ale zrovna tady tahle kniha neměla žádný, který by mě tam upoutal, abych si ho tam psala. Takže teďka to je jenom takhle na dvě stránky. S tím, že tady tahle kniha je bezspoilerová část. Na to mě navedl Ondra, protože jsem mu říkala, že bych tam chtěla psat přímo anotaci se spoilerama, ale třeba kdyby potom někdy to četla Esterka nebo tak, tak aby to neměla hnedka vyspoilerovaný. Nebo kdokoliv jiný. Takže to vypadá tak, že já tady mám něco napsané o tom spisovateli, hodnocení, kolik jsem tomu dala hvězdiček, i když na to já úplně jako nehraju, ale líbilo se mi to tam. Potom žánr, která je tohle kniha, a anotace. Tak to mám i pojmenovaný. Když by to ukazování moje tady jako nešlo úplně vidět, tak já samozřejmě to vám potom přiblížím, protože si uvědomuji, že to ty možná držím trochu blbě. A potom tady mám teda samotný ty hlavní postavy. Tady byla zrovna výhoda, že to byla knížka, která neměla tolik postav, takže to se dalo dát takhle na dvou stránku. A tady mám potom teda moje názory, které jsem doplnila o samolepky. Třeba mám tady takhle danou čepici, která ta znázorňuje to, že je to všechno odehrávající se v zimě, fakt velké zimě. Smajlík, který určoval moji náladu během knížky. A protože se to odehrává před štědrým dnem a na štědrý večer, tak tady mám takhle dáreček, který teda rovnou patří i do toho textu, takže to nahrazuje jako slovo. Jo, až tak to mám promakaný. Tady jsem třeba nalepila vločku, protože tam je Vánice. No, třeba v dalších knížkách si to představuju i tak, protože samozřejmě jsou to knížky, o kterých si chci toho napsat víc, víc rozebrat postavy. Opravdu to chci vést tím stylem, že tam budu mít ty postavy rozepsané, protože to bude přímo i pro mě, jak mám třeba i ráda, co se mi na nich líbí, charaktery, jak tam vystupují a tak dále. Ale tohle byla zrovna taková jednohubka, kde jsem to nemusela úplně rozepisovat. Třeba ty další knížky budu mít i na 4 stránky, kdo ví. A hlavně jsem si pořídila takové samolepky různý, to vám tady ukážu ještě, které třeba můžou znázornit i tu postavu, jo, různý třeba oblečení a tak dále. Takže to je zatím takhle. Těch stránek je tam fakt hodně. Až tady tohle potřebuju, tak nevím, co budu dělat, protože potřebuju potom najít úplně stejný. A tak na to budu mít třeba i několik let času. Takže takhle ten deník vypadá. Já si myslím, že jsem do toho zahrnula i ty otázky, co jste mi napsali, ale já se na to radši podívám, kdybych na něco zapomněla. A ukážu vám teda, co tady k tomu ještě budu používat. Protože já jsem si říkala, tyjo, jako o čem tady budu mluvit tady v tomhle videu, ale nakonec tady kecám docela dost. Jo, jediný, o čem jsem tady ještě nemluvila, tak jaký knihy tam chci psát. A budu to teda, ty co přečtu, tak bych tam chtěla psát rovnou, nebo co nejdřív. A postupně tam vkládat knížky, co už jsem přečetla. S tím, že asi možná některý, který by mě třeba zaujali, tak by si přečetla ještě jednou, ale spíš bych četla v komentářích a pátrala v paměti a nebyl by tam asi úplně můj názor, protože bych si třeba nepamatovala, jak se mi to 100% líbilo, nelíbilo, ale aspoň ta anotace a tak dále, nějaký to hodnocení, jako by tam bylo menší, no. Ale chtěla bych tam psát všechny knihy, co jsem přečetla postupně. Nebudu tam teďka hnedka psát všechny. To jako určitě ne, ale postupně jo, takže uvidím, jak se k tomu dostanu. Teďka jsou v tom modu, že tam mám první knihu a už bych tam mohla mít další asi 4, jo? Ale že jo, my třeba doma nemáme tiskárnu, takže tady s tímhle otravu Michala. A to vám ještě ukážu teda zblízka, jak to vypadá. A teď se teda pustíme do těch věcí, co tady k tomu mám. Mám tady totiž psací potřeby. Ano, co si řeknete, jako ježišmarja, o čem to jako chceš mluvit, ale ono je o čem. Já se teďka schválně podívám, když jsem tady psala, jestli něco prolízá na druhou stranu. Protože já jsem chtěla právě najít nějaký pisadla, který nebudou tady prosvítat na druhou stranu, ale když vidím, tak trochu ta černá, kterou jsem tady použila a tady, kde jsem jako víckrát projížděla fixou, takže na to asi budu muset trochu jemněji, protože to mě trošku vadí, když to prosvítá na druhou stranu, tak jako ruší potom, když se něco píšete. Ale našla jsem v papírnictví u nás tady tyhle 4 fixy, které mají taky krásný pastelový barvy a chtěla bych je teda tady v tomhle deníku používat s tím, že vždycky jenom jednu barvu na tu jednu knížku, aby se mi to tam úplně netlouklo, to já moc nemusím. Takový ty zvýrazňování, jakože všeho možného, 1000 barev, ale tam, jak jsem říkala, tak musím teda to projet jenom jednou a ne 3krát po sobě. Ono to má i takovou zajímavou špičku, že když to jako na to položíte, tak se to tak jako zohne, jo, což je zajímavý. Většinou ty špičky jsou taky hodně tvrdý. Ale já si myslím, že třeba vy vysokoškoláci a tak to můžete znát. Potom tady mám propisky. Já vám teď chci ukázat jeden propadák, jo. Protože já jsem tam našla tady tuhle propisku. Ukážu vám to zase zblízka. Krásná, designová, že? Nemohla jsem odolat. Ona nestála až tolik, že jo? Takže jsem vzala ještě tuhle. Protože to vypadá jako skoro zlatá, jsou na tom bílý takový detaily. Úchvatný.
No a tak už jsem tam nemohla nechat ani tu bílou stříbrnou, že jo. Jenomže když jsem doma zkoušela s ním psát, jo, ještě jsou takový příjemný matný. Matný jsou, jo. Úžasný. No, tak když jsem to doma zkoušela, tak samozřejmě s nima se vůbec nepíše příjemně a tak jako zvláštně to drhne, no. Že buď je prostě někomu budu postupně darovat, krásný propisky, a nebo třeba je rozepíšu, kdo ví. Ale s čím se mi paradoxně píše úplně nejvíc, nejlíp, je tady tahle propiska, která snad stála 8 nebo 6 korun. Byla jako obyčejná, ona má teď takovou tlustší špičku a píše docela jako silně. Já si myslím, že to bude i propiska, která bude rychle vyplácená, proto jsem si koupila dvakrát. No a napsaní přímo jako toho textu, toho širšího textu, kde je toho víc obsáhlých jako slov, ježišmarja, jak to mluvím, tak jsem si vybrala plnící pero. Tady tohle mám z Design Marketu, už ani nevím, kde by se dalo sehnat, ale vím, že jsem to dávala do jednoho videa, tak když to najdu, ten odkaz, tak vám to tam nazdílím dolů, kdybyste to chtěli. A je to úplně obyčejný plnící pero, mám doma normální modrý Inkoust a mně se s tím prostě strašně dobře píše. Fakt tak jako lehce, hezky, takže budu psat tady tímhle plnícím perem. To je všechno k psacím potřebám. Já mám teďka 1000 různých samolepek, ale chystám video z AliExpressu, co jsem si tam pořizovala. Tak vám to nechci ukazovat na dvakrát, takže vám tady ukážu jenom ty, co jsem teďka používala párkrát. Je super si třeba procházet papírnictví v nějakých jako menších městečkách, protože to tam levnější. Třeba u nás ty hvězdičky, co jsem tam měla nalepený, tak stály o čtvrtinu snad míň než v Brně, když jsem je potom tam našla. Jo, takže když třeba někde takhle budete, tak se zkuste na to podívat, protože si myslím, že se to vyplatí, pokud do toho blázni. A u nás třeba jsem potom našla i takový jako tematický, co se týče Londýna, Paříže a tak dále, což by se spíš hodilo do nějakého cestovatelského deníku, ale třeba když budu číst nějakou knížku, která se tam bude odehrávat, tak to tam jako nalepím, jo. Teďka třeba co se týče té zimy, tak jsem měla z Aláče tady tyhle. Musím říct, že ty se mi líbilo fakt hodně, protože oni jsou na takovým papíru, který když nalepíte do sešitu, tak tam nejdou vidět okraje, což se mi líbí. Hlavně je super, že tady už na tom prvním to právě můžete vidět, že se to dá odlepit takhle po částech, protože jsem si všimla, že na AliExpressu se dají pořídit samolepky, které nejsou takhle oddělený a potom je taky blbý to vystřihovat. I když tady vidíte, že jsem kousek odstřihla, protože jsem tam nechtěla ten nápis čepice nebo kulich, nebo co to je, neumím anglicky. Takže ty další věci asi taky budu odstříhat, ale tady je třeba takhle i kniha a je taky oddělená. Pak teda u nás papírní si jsem právě koupila úplně za směšnou cenu tady tyhle, kde byly ještě další, myslím, 3, protože už nejsou Vánoce a byly vánoční, tak vyšly za směšnou cenu, že jo. A tady ty mám taky teda z AliExpressu a to jsou tady ty emotikony, které jsou super opravdu na vyjádření emocí, když to tam nevíte, jak napsat nebo tak, tak tam hodíte toho smajla a víte, co přesně jste tím chtěli říct. Tady tyhle byly úplně za směšnou částku a bylo jich tam 3x tolik. Nebo matematika. Ano, mám maturitu z matematiky. To se není 3x. Ne, nebudu to řešit, prostě od každého jsou tam 3. Jo? To je fakt fajn. Jediné, co mě na AliExpressu opravdu vadí, je ten materiál obalovej, no. Toho je prostě hodně. Někdo se mě dokonce pod to video ptal na tohle, proč je to každý v odděleném balíčku, když jako dělám objednávku. Protože já třeba dřív jsem to taky nechápala, ale ono je to prostě každá třeba ta věc je od jinačího obchodníka, no. Takže ono potom samozřejmě se to balí na různých místech, což je fakt škoda, protože třeba jedny ty samolepky jsem nevěděla, že to není od jednoho obchodníka. Říkala jsem si, tyjo, to každá ta samolepka mě přijde jako zvlášť. A potom mi došel takový pakl fakt 5 těch balíčků dohromady, protože to bylo od jednoho. Tak to je takový fajn, ale škoda, že to nejde u ostatních. Nicméně na AliExpressu jsem za rok nakoupila opravdu málo věcí. Jo, nekoupila jsem toho hodně, proto ten haul je snad po půl roce nebo po jak dlouhé, možná i po delší době, který bude teda natočený, nevím kdy. Chápeme se. A potom takovou poslední věcí, co tady mám nachystanou, že jsem vám chtěla ukázat, protože to jsem taky tehdy kupovala na AliExpressu a říkala jsem si, to se nikdy na něco bude hodit. A to bych právě chtěla použít na ty citáty. Mám tady takhle kartičku, ono to může být i jako na vizitky, že na cokoliv nějaký tvoření, to můžete využít. A potom takhle černou. Mám tenkou bílou fixu, která na to píše fakt moc pěkně. Takže až bude něco, co budu chtít takhle vyzdvihnout, tak to tam nalepím. A ono to sice je tvrdší, ale není to nějak extra tvrdý, že by to tam potom vadilo, třeba to vyzdvihovalo stránky a tak dále. Já to mám v plánu, že když třeba tu knížku budu číst ještě někdy jako jednou a budu tam chtít něco dolepit, tak tam ano, budu asi dolepovat, nebo to tam budu právě zasouvat do boku. Uvidím, no ještě. To je prostě teďka na začátku všechno.
A to je asi všechno. Já si myslím, že už tomu nemám nějak víc co říct. Kdyby vás třeba napadly nějaké otázky, chtěli byste cokoliv probrat ohledně toho tvoření z nějakých deníků a tak dále, tak mi určitě napište. Ono je fajn si třeba, když umíte anglicky, tak to je nejlepší, ale zadávat si třeba nějaký hesla na Pinterestu a ono spoustu věcí vyjede. Jo, ale tohle třeba zrovna jsem se vymyslela tak nějak jako sama, protože i když jsem třeba na tom Pinterestu něco našla, tak mi to úplně nevyhovovalo, hlavně to bylo v cizím jazyce, že jo, tak to pro mě prostě je trošku pasé. Bych na to musela strávit víc času. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj!